Dámy a pánové, naším prvním hostem je Alexej Piško. Dobrý večer. Děkuji. To je muž, který ví, jak přijít na jeviště. Tak jako klidně, důstojně. A přitom vy říkáte, že jste taková jako horkokrevná hlava po mamince. Že když, že dlouho klid, ale když to bouchne... Ne, já myslím, že Honzo, víme, o čem mluvíme, máme podobnou výšku. Děkuju. Slon, takzvaný, ten dlouho drží, ale potom pozor. Nechtějte naštvat slona, no, tak to je asi tenhle ten případ. Jo, a to je teda po mamince ze Slovenska. Já mám maminko, ano, ze Slovenska, z východního Slovenska. A tatínek? Tatínek je ze Slezska. Takže typický Čech. Vy. Ano, já jsem typický Čech. Slezsko-slovenský bastard. Hezky začínáme. Tak dobře, ať to vyřešíme celý. A to jméno je po kom? Alexej, to je takový... No tak to nám, to mi dal táta s maminkou v podstatě... Já jsem slyšel takovou genezi, že táta pracoval hodně na dolech. A měl tam přítele, který se podobně jmenoval takhle a něco se stalo blbýho a oni teda se rozhodli, že mě po něm pojmenují, takže Alexej. Proto mi celý život doma říkali Aleši. Dobrý přítel, patrně. A vy jste, jsme říkali, z Ostravy, ale vy jste vyrůstal v Havířově, což jsem se dočetl, že je město jen o jeden jediný rok starší, nežli vy sám. Ano, jste je to... stejně starý jako Havířov? No já jsem o rok mladší. Dokonce jsem zažil dobu, kdy jsem tam žil asi do 19 let, kdy se říkalo Havířovu město mladých. Dneska je to město důchodců, že? Tam ne, ale zase nebudeme si tak nějak z toho dělat legraci. Ono mezi námi, no, to je taková absurdní věc. Havířov v podstatě, to by byl pro nás... My jsme byli generace 55. a 56. ročník. A to byla velmi silná generace. A tam jsme všichni vyrůstali stejně. A spolu nažívali a je tam hodně přírody, hodně přehrad, hodně hor kolem, takže se tam žilo docela pěkně. Tak ale vy jste to hodně prosportoval, to mládí, ne? Myslím, hrál basket a dobře. No? No, přiznejte se. Trošku líp, já jsem dokonce... Pardon, hrál extraligu. No, ale jako starší dorostenec. No, kdybyste to nedodal, tak to vypadá, že jste byl v reprezentaci skoro. Za NHKG. Nová huť Klementa Gottwalda. Dneska se tomu říká NH. Ale krásný, ne? Tak to, no a proč ne sportovní škola? No my jsme vlastně, ten gympl, který jsme my studovali, tak ten byl sportovní. Akorát my jsme byli C-čko, jako ve třídy, no. A my jsme byli jako humanita. Jako humanitní obor. Chápu. Jo. Takže my jsme byli basketbalisté, kteří pracovali nebo takhle sportovali někde úplně jinde. Nicméně to mělo obrovskou výhodu v tom slova smyslu, že když se dělali středoškolské hry, tak se na těch gymplech neučilo. A my jsme měli pětku, kdy jsme byli tři borci z extraligového manšaftu a k tomu dva borci. Jeden byl juniorský mistr Evropy v judu, Láďa Bárta, a druhý byl juniorský mistr Evropy ve volejbale, Tonda Lébl, což je tatínek Martina Lébla a tak dále a tak dále. A teď si představte situaci, že tato pětka nastoupila na hřiště a třeba Tonda Lébl, platfusák s nejvyšším výskokem v Evropě, se netrefil normálně do toho koše. No a tak já jsem se takhle to dělal, tak jsem potom takhle nadhodil, vyskočil a takovým smečem to tam zasmečil. Takže my jsme hráli v podstatě americký basket. Takhle, v té době, v téhle republice se tomu říkalo košíková. Ano. Ano. A Láďa Bárta, juniorský mistr Evropy v judu, tak ten zase při bránění ti rozhodčí už stáli přímo u něj a koukali na to, jak se to děje, že kolem něj ti protihráči padají. A nepřišli na to. Takhle se hrála košíková. Tak... Ano. Tak byste mohli být nadějný reprezentant a potom damo. No, já si myslím, že v jistém slova smyslu vrcholový sport jako takový pro některé lidi, tak jako já třeba, je optimální opustit v těch 19 letech a trošku se snažit jít jiným směrem, protože máme spoustu vynikajících sportovců vrcholových, ale
aby člověk se dostal třeba v 25, ve 30 do situace, že neví, co s tím, tak, nebo kvůli zdravotním problémům, tak to mě naštěstí nepotkalo. Ale ta damu, ta přišla z toho důvodu, že já jsem měl přítele, spolužáka na Gimplu, který šíleně horoval pro divadlo a říkal mi, že já na to mám a tak dále, že spolu budeme dělat ty zkoušky na damu. No a když už k tomu došlo, tak Ivan Satory prostě to vzdal a já už jsem tam tu přihlášku měl. Jenomže já jsem měl takovou malinký problémeček, neměl jsem dobrý kádrový posudek, takže jsem dvakrát dělal zkoušky, dvakrát mě nevzali, nicméně nějak na podruhé táta tam trošku intervenoval a nakonec se to povedlo. Stal jste se spolužákem třeba Martina Stropnického nebo Vladislava Beneše. Ano. A já jsem se někde dočetl, že vy jste tam studovali 4 roky po Oldřichu Kajzerovi, jak ten vám radil. No. Co vám říkal? Co byla ta moudrá rada od Kajzera? Absolutní. My jsme byli bažanti, my jsme měli skoro všichni kolem 2 metrů a tenhle ten roční čtvrták na nás koukal a říkal, budete poslouchat, bažanti. A Olda Kaiser tvrdil jednu věc v té době. Pokud nemáš kárku, což je kárná komise, tak si tu školu nevystudoval. Tak my jsme měli jednu. Dali jste to ale. Dali jsme to, nebudu říkat, kolik jich měl on. Ale to bylo všecko takový ty euforii tvůrčí, nic jiného takový jako. No ale pak je vyšly angažma, Národní divadlo Moravskoslezské, tady mám z toho divadla, fotografie, slavné představení ano. Vlkodlak. Ano, to je krásný, to bylo krásný představení. A tam, když jste byl kandidát, v tomhle divadle vám prý říkali, že byste se na ten kumšt měl vykašlat. Proč? No, Ivan Dědeček, můj velký přítel, mi říkal, Lexiku, ty jsi strašně přecitlivělej. Ty nemůžeš být u divadla. Já jsem tomu vůbec nerozuměl. Přecitlivělej? No, ale docela po dlouhé době, po letech jsem to celkem pochopil a tohle to bych nerad rozváděl. Jako, jo, ale každopádně, no a pak vy jste ale hostoval v Národním divadle. Zároveň. Do 80. roku, mimochodem, vy jste řekl teď Moravskoslezské Národní divadlo, jenomže tehdy to bylo Státní divadlo Ostrava. Já jsem současný. A k tomu se ví, že jedna historka k tomuhle představení, jestli můžu? Můžete. My jsme studovali damu v době, kdy byly absolutními hvězdami pražských scén kluci z divadla Na zábradlí. Bartoška Heřvánek, Zedníček, Honza Přeučil, náš ročníkový vedoucí Honza Přeučil. Ano. A my jsme se stýkali u Zlatýho hada takhle a chodili jsme na jejich představení. A já už jsem byl hodně docela zavedený v té Ostravě a Jirka Bartoška si tedy přivezl tenhle ten titul Roger Vitrak Vlkodlak, tak to je taková surrealistická hra. Si ji přivezl z Francie, že ji nastuduje. Pozvali Honzu Kačera, aby to narežíroval. Já jsem si jednou byl podívat na zkoušku a mi se to šíleně líbilo. Šíleně úplně. A Honza říkal, no to nemyslíš vážně, no nic, odjel jsem. Pan Bartoška tehdy udělal premiéru, 3 reprízy a dostal těžkou žloutenku na dlouhá léta. Jednou takhle Honza Kačer přijel do Ostravy a řekl mi, Jirka Bartoška tě pozdravuje a tady máš text, můžeme si to udělat tady. Hezký. On měl na to obci, že jo. Takže to bylo od něj obrovský gesto a bylo to příjemné představení. A jste vlastně vůbec naštěstí na ty záskoky, pokud vím, tak když Jiří Štěpnička směl, co si zlomil nohu, tak vás zavolali z Národního divadla do Ostravy, abyste si zahrál Franska. Ano. Takhle to začalo vůbec tím, že jsme byli ve 4. ročníku a najednou Mirek Bacháček, slavný režisér, se objevil v disku a my jsme všichni skoprněli, na koho se šel podívat. A volali mě, že tady pan Macháček osloví na roli syna v Bílé nemoci, tak já samozřejmě okamžitě do knihovny, tak jsem přečetl tu hru a na konci syn té rodině říká stůj. To snad nemyslí vážně. Jenomže pan Macháček to upravil, toho Čapka tehdy, byla to velká role v té rodině, bylo to nádherné zkoušení, nicméně Čapkovci tehdy
proti tomu brojili, takže se to hrálo jenom půl roku. Ale už jsem tam ten drápek nějak zaťal. Hlavně dámy ze zprávy činohry mě měly moc rádi, třeba Helenka Trojanová na mě koukala. Já jsem tedy vážil asi 75 kilo v téhle vešce a říkala, o pauze vždycky přijdeš sem, já ti uvařím polívku. No a no, jak mě měli rádi a my jsme nastudovali Marišu v Ostravě, tak se najednou ozval telefon, jako jestli mám druhý den volno. Já říkám, mám. Tak jsem si zbal kostým Franska a jeď do Prahy, budeš hrát tady v Národním divadle. A co by ne? A říkal, no to snad není možný, 25. A taky ti kolegové staršího věku říkali, no tak hele, my ho známe, on je možná šikovný, ale Francek v 25. na Národním to nedá. To představení mělo aplaus, standing ovation, prostě protože všichni hráli jak o zlatou tělku, abych já to dokázal, jakoby, jo. Když to mně se hrálo velmi dobře, no samozřejmě to jsem pochopil na další repríze, že oni pochopili, že to můžu, takže už se na mě vykašleli a už to tam jelo v normálních kolejích. Já tady mám fotografii jedné dámy, která se k Franckovi váže. Kdo to je? Paní Březinová. No jo, to jste byl nějak zamilovaný hodně. Strašně moc. Já jsem si dokonce šoupnul toho Francka s ní. Hrála Marišu. Famozní herečka, výborná žena. Ale vy jste to měl jako často asi přes to. Já tady mám ještě jednu fotografii. Ano. Ano, tak to je která zase? Anka Javorková. A ty jste připsal nějaké dopisy? A no ne, no tak jako... Taky hrála Marišu, že v Bratislavě a jako dáma se mi neskutečně líbila a já si takhle ještě si můžu dovolit, to tam určitě nedáte potom do toho sestřihu. Uvidíme. Já tím, můj jeden kamarád režisér, když jsem to říkal na jedné zkoušce, tak se zlomil v pase, protože já tvrdím, že do jistého věku jsem byl charakterní erotoman. To bych si nechal vysvětlit, ten výraz. Nechám. Nechám, protože mě se ženy děsně líbí. Fakt. I do teďka, ale jinak už v tomhle věku, jo? A mám se ptát, jak? Ne. Honzo, nechte to, prosím vás. A já jsem si říkal, já nemůžu mít vážný vztah, protože já bych podváděl tu dívku. Já jsem se divil tehdy, že jsem řídil auto a šla v létě, na jaře, žena takhle, a že já jsem neboural v podstatě. Takže... Prostě suchně a byl jste na šrot. Na šrot, prostě jasně. No, takže takhle jako jsem prožíval ty léta, 20 letá, 30 letá, no tak ty 40 už se to pomaličku jakoby upozadovalo. No a tak to jsem se zamiloval do některých docela slavných žen. Jedna z nich byla právě Anička Javorková a já jsem si fakt tehdy, jak jsem měl zapálený ty uši, dovolil napsat dopis, ale nebylo odpovězeno. Nicméně my jsme se potom setkali na jedné takové akci, která se jmenuje Letní Shakespeareovské slavnosti, kdy jsme ji nějakým způsobem oslovili do jedné Shakespeareovy hry Zkrocení zlé ženy. Takže nakonec jsme se poznali. Jo, takhle, ale neodpověděla už na ten dopis. Ne, to už si na ní nepamatovala. Já jsem psal ve 13. Darince Rolincovi, že jsem nástěnkář, taky neodpověděla. Radši zpívala s Gotem Zvonky štěstí, že? No. Nepochopím. No ale pak přišly i televizní role. Já tady mám, myslím, že snad první, a jestli se nepletu, poprvé před kamerou. Představím ti svého přítele. Petar Budimirovič, můj spolužák z gymnázia. O třídu víš. Jako básník. Ty jsi zdal na studie, kde na to bereš? Dělám v noci v tiskárně. Ráno potom vyspáváš na školní lavici, co? Ale Kosta je premiant, slečno, a dobře píše. Jeho verše už otiskují v časopise. To byl kdo vlevo? Takovej velmi nadějný herec. Slečna Rajka se to... Ano, byla. Ano. Z roku 78. Ano. To byla, myslím, první, ne? Rola. To byla úplně první, ano. Pak přišla taková, asi o dva roky později, ten taková malá, ale slavná a nezapomenutelná. A do dneška hraná. Ano. Ne. Víte, čeho jste se dopustil? Já vím, přestupku. Hrubého přestupku. A co myslíte, člověče? Kdybyste věděl, soudru, na co já myslím, možná, že byste byl povýšen. Cože bych byl? To,
To se stala taková zajímavá věc. Byli jsme na škole a přišli paní pánové s Virásem Smolňakem a podívali se na mě a říkali, nechcete si u nás zahrát ve filmu? No tak to se člověk zlomí, že jo? Ano. Takže mě oblíkli do tohle z toho munduru a řekli na náměstí Palacha, tehdy náměstí Krásnoarmějců, že tedy rádi točí skrytou kamerou, abych se postavil do prostřed křižovatky, řídil tu dopravu a že mezi tím přijedou a tak dále, tak dále. No takže já jsem vyběhl na tu křižovatku, no jenomže v tu chvíli se všechna auta zastavila ze všech stran a nikdo nevěděl, co máme dělat. To jsou takový střípky v podstatě. Jako. Tak jste řídil do... Ale jste vlastně měl zkušenosti, protože když si vzpomenu na legendární seriál, a my všichni školou povinní, tam jste taky hrál dopraváka. Vy jste ano. Vlastně za minulý režimu hrál sice hodně policajtů, ale většinou dopraváky, ne? Ne většinou, vždycky. Jenom. Žádrový profil v pořádku. Ne, vždycky jenom dopraváky, opravdu jo. Až v téhle době... Teď jste se zkazil, no. No, jsem se zkazil. Ale taky byly pohádky. Já tady mám ještě jednu krásnou pohádku, to možná někteří znáte. Slyšíš mě? Já vím, že mě slyší. Pyšná, přezíravá, tvrdohlavá princezno. Hněvám se na tebe. Ale přitom bych tě chtěl hladit. Chvíješ se jako lístek ve vichřici. Počkej. Daddy. No jo. A žili šťastně až do smrti. Jste hrál v hodně pohádkách, většinou to nebyly ty aristokraté. Ne. Máte společného s Janem Čenským. No. Většinou, vy teda to nazýváte, byli to rádoby charakterní pitomci. Já tomu říkám ještě jinak, charakterní debilové. Ano, ale tak třeba tady legendární Kdo probudí Pindruše, tam jste hrál se Světlanou Nálepkovou a Simonou Stašovou. A Janou Paulovou. Ano. A někde jste říkal, a mezi těma dle stál dvoumetrový hubený blbec. Ano, protože já jsem hrál jenom chasníky. Ty pravdomluvný chasníky. A jako teď si dovedete představit, že mý kolegové s chutí, nebo kolegyně tady, ano. Vytahovali šuflíku 10 000 z každé strany. A mezi tím jsem fakt stál já, říkal jsem, královno, princezna není zlá. Princezna je hodná. Z režie se ozval, stop, Lexo, byl byste trochu přirozenější. Znova. A tak to šlo. Tak to šlo, ale musím říct, že tahle pohádka se hraje, opakuje dodnes. A jsou tací, kteří se na to koukají taky dodnes. A potkala mě jednou jedna paní takového středního věku a se tam na mě dívala a říkala, helejte se, u nás se pořád pouštějí Pindruše. Já říkám, že to je hezký. To ty vaše vnučky asi mají rády pohádky. Vnučky? Moje dcera. 35. No tak to je pro ty pamětníky, pro ty současné diváky, tam jsou ty, jak jsme říkali, policajti, expozitura, cesty domů, cesty do tmy, samozřejmě Rappel, ten byl slavný, tam jste hrál podpulkovníka Jana Rohana. To byste charakterizoval asi jak v kontrastu k těm pohádkám? Takhle, já jsem to jednou takhle říkal v kontextu s tím, co jsme prožili před tím seriálem, kdy jsme točili Gangstra K, ano. Kde jsem hrál jednu z těch, jak bych to řekl slušně, nevím, jednoho z těch hajzlů, což jako ono se vám dostane docela pod kůži. Já tam k tomu dám jednu historku. No, poznal jsem se s režisérem Janem Pachlem a my jsme si neuvěřitelně konvenovali, on je velmi, velmi, velmi vstřícný vůči hercům. A já jsem se tak vžil do toho svýho sviňáka. Měl jsem samozřejmě svý bodyguardy, který byli určeni na to zabíjení těch lidí. Že jsem jednou za tím Honzou přišel a říkal, Honzo, nech mě jednoho zabít. A on mi říká, hele, ty jsi se snad zbláznil, ne? Ty máš na to lidi. Říkám, ne, prosím tě. Jak už člověk točil a furt viděl tohleto, tak říkám, jednou bych to chtěl tak aspoň zkusit. Marian Roden hrál takovýho hajzla, který mě docela hodně naštval. Já. Já říkám, hele, a toho já bych si rád odprásk sám. Osobně, ano, jsi. On na to přistoupil. Takže tohleto, a tam jsme se potkali s tímhle s tím žánrem a na to přišel Rappel. Přenádherný natáčení, vynikající parta lidí kolem kamery, kolem vůbec. A to Jan Rohan, Johannes Rohan,
To byl zase takový ten s tou svatozáří v podstatě, jo? Což byla pro mě geniální role. Já jsem tam měl partu výborných kolegů, kterým jsem rozdělil úkoly a oni pracovali a já jsem si seděl a koukal. Takže to je jako být náčelníkem, to je docela úžasná věc. To je dobrý. Takže od toho hajzlíka k tomu, který prostě měl tu svatozář, i když tam měl taky takový nějaký scény, které by se daly nějakým způsobem popsat jinak, ale byl to takový charakter veliký. Ano, neúplatný, charakterní, no prostě idiot se to někde charakterizoval. A u té gangsterka, tam jste se potkal s Hynkem Čermákem. Ano. Skvělý herec, že jo? Hynek je vynikající herec a opravdu dobrý charakter. To říkám vážně. Ano, ano. Ještě jste k tomu kdysi dodával něco. Malinký, ošklivý, plešatej, to teď letí. No to jsem, ano, to jsem říkal, protože se mě ptali, co a jak to teď chodí. Já říkám, no to je jednoduchý. My velký, krásný lidi. No. Máme smůlu, protože teď letěj malý plešatý. Něco na tom bude asi. No, já tady mám ukázku z Gangsterka, tam máte krásnou, taková závěrečná scéna, teda pro vás. No tak to k tomu mám co říct. Ahoj, jak se jmenuje? Co já? Co ty? Jak tam váčíš? Tak už říkáš, že jsem věru. To mě jsi strašně z toho nebeského kriminálu. Ty jsi skončil kamaráde. Jo, taky to rozhodování může poškodit váš sluch. Jo, takže jo. K tomu mám co říct. No. 14 dní před tímhle natáčením jsem v Národním divadle při zkoušce spadl do propadu 2,5 metru hluboko. Naštěstí jsem si pochroumal jenom bederní páteř, ne moc, ale nemohl jsem v podstatě ani pořádně si sednout. Natož přišlo toto. A tady před touhle scénou, nebo po téhle scéně přichází taková scéna, kdy oni to točili v podstatě asi 5 hodin, ale je z toho asi 10 vteřin. V tom výsledku, kdy ležím na té zemi, mrtvej, a oni mě tam líčili, teď mě to tam položili, na tu tvrdou zem, takže já už jsem upěl v tu chvíli, a maskéři mi začali líčit tuhle stranu. A líčili to, a pak 20 minut nic, půl hodiny není nic, pak přišel kameramán a říká mi, Lexíku, je to takhle blbě na to světlo, my tě musíme potočit tou hlavou tam. Takže tohle dali pryč a začali líčit tady další půl hodinu. Já jsem se posléze dozvěděl, že to bylo katastroficky nasvícený. Takže mě tam nechali ležet asi 2 hodiny, což jsem ještě přežil, oni mi pak zvedli. Ale největší fór byl v jedné věci. Producent toho filmu, Adam Dvořák, tehdy byl novicem svým způsobem s těma strojema, který prostě teď lítají všude. A jako malí kluci si s tím jako prostě tam hráli a já jsem stál v tom okně, bylo asi tak 5 stupňů pod nulou a oni byli takhle kousek dál a tam bylo 5 červeňáčků, režisér, kameraman, Adam Dvořák, ještě nevím, kdo je. A teď furt s tím dronem lítali nahoru a dolů a když už letěli po 15, říkám, ty hele, já už mám jednolatku i na rukách. Jako teď je jediná šance, já nevím, proč to dělají. Když, abych jako opravdu neumřel, tak teď by měli vyletět, tam byly 2 stromy. A měl by to hodit, chytit za nějakou větev, to se stalo, ten dron spad a skončili jsme. Oni si opravdu hráli, jako jo. No ale krásně jste to natočili, krásně. Dobře. No a vedle toho hraní ještě se věnujete hodně dabingu. Vy vlastně máte takový trochu monopol na Bruce Willise. No. No, našli se lidi, co vám do toho chvilku fušovali, ale většinou je to vaše. Je pravda, že toho mám docela dost za sebou, si myslím. Byl jeden sympatický řidič, který nás vozil na natáčení a na něj se ozvalo od volantu. Lexo, víte, já jsem se podíval na vaše CVčko a vytiskl si, co jste všechno nadaboval. Víte to, že toho je na 4 stránky A4? Já říkám, to teda nevím. A je pravda, že se stala taková ta krásná věc, to, ale už hodně dlouho. Přes 30 let, že se tady objevil takový seriál, jmenovalo se to Moonlighting. A tehdy jsme se tak nějak poprvé s tím kolegou z Ameriky potkali. Mě šíleně konvenoval. Byl to teda opravdu postgraduál neskutečný, protože ty monology byly 3 stránkový.
Ale my jsme to zvládli a od té doby tak nějak to vypadá, že to tak je, ale mám k němu ještě takový dva příjemný kolegy. Zrovna dneska jsem jednoho dělal. Tak před týdnem to byl Gary Oldman. Tak hezký. A dneska to byl Sean Bean. Jo, to jde. No ale když to uděláme... Já tady mám malou ukázku z posledního Skauta. Mm. Poprvé to uvidíte v původním znění. Nobody likes you. Everybody hates you. You're gonna lose. Smile, you fuck. Takhle to nadaboval pan Soukup. Nikdo tě nemá rád. Soukup. Všichni tě nenávidí. Posereš to. Usměj se, čuráku. Nikdo tě nemá rád. Každý tě nenávidí. Stejně prohraješ. Úsměv, ty vole. Jak se to mění? Nikdo tě nemá rád. Všichni tě nenávidějí. A prohraješ. Usměj se, šmejde. Jedna scéna a tolik výkladů? Jak je ta čeština pestrá, že? Šmejde, vole. A ještě něco. A ještě něco. No a vy jste se někdy potkali s Brucem Willisem? No to, když tady točil Hartovou válku, tak mě samozřejmě ty časopisy, ty noviny takový, ty, co jsou hodně kupovaný, volali, jestli se s ním vidím nebo nevidím. Já samozřejmě na to koukal vždycky jako půk a říkám, proč bych já se s ním měl setkat, o čem si s ním mám povídat, jako jo. Když ten člověk, když končila Hartová válka, si poslal svým soukromým tryskáčem pro svoji kapelu do Ameriky, aby na Barrandově udělali koncert, tak jako co já mu tady budu vykládat o sobě, když tak jedině, že bychom šli do lesa, já bych ho naučil hledat houby, nebo já nevím co. Jako. No, co by za to možná dal? No. Ale samozřejmě konvenoval mě, protože jsem se dozvěděl pochopitelně, že třeba dělal takové věci, že utíkal z hotelu do Žlutých lázní, třeba skočil na to pódium, zeptal se kluku, jestli si může půjčit kytaru a zahrál pár věcí. A až se skočil, tak oni pochopili, že to byl on. Ne, nepotkal jsem se s ním a moc jsem potom ani netoužil. Jak jsem se dozvěděl, tak on taky je trošičku fyzicky, fyziognomicky jinde, než jsem já. Dokonce i teda jako tu kštici, kterou měl, tak ta už tam taky není. No a to jednou jsme byli na narozeninách, to je taková úplně šílená historka, když jsme byli na narozeninách mého přítele, kde se objevil i Michal David. A to bylo docela nedávno, dejme tomu 5 let. A on právě za mnou přišel, ten Michal, a říkal mi, hele, viděl ses s ním někdy? A já jsem na něj koukal a říkal, hele, neviděl. S malejma plešatejma se nebavím. Mně to nedošlo vůbec v tu chvíli. Všichni kolem mě lehli, pak mi to někdo připomněl, ale ten Michal se zachoval noblesně, vůbec se neurazil. No, na mě koukal. Třeba o tom ještě přemýšlí, jak jsi to myslel. A ještě jednu věc na závěr zmínit. Vy jste stál u zrodu Shakespeareových slavností, a což už nějakou dobu nejste, ale vím, že jste kdysi uzavřel sázku, že jste to hráli na Spišském hradě. Ano. A tam jste se sadil se starým Spišákem, ano. Martinem Hubou. Ano. O co tam šlo? A jak to no, já to trošku jakoby rozvedu. Já jsem stál u zrodu... To jsem rád, že to tady říkáte. Stál jsem u zrodu letních Shakespeareovských slavností. V 90. roce se otevřel hrad pro veřejnost. A tehdy Trojlístek, Alois Bejblík, překladatel Shakespearea, Honza Kačer, režisér, Tomáš Tepfr, kolega. Tak Lojza Bejblík přišel na to, helejte se, na hradě je dům dětí. A tam je takový kamenný pódium, tam bychom mohli něco zahrát. Takže jsme hráli v roce 97 Noci svatojánské s panem Kopeckým jako Pukem a tehdy už mě napadlo, že to je obrovská nádhera, že tam by mohla být nějaká záležitost. No a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já radši tohleto všechno přeskočím. Povedlo se to tam teda jako nějakým způsobem zasadit. Už se to jmenuje Nejvyšší purkrabství. A jednou jsem se tak náhodou díval na jednu takovou vědomostní
vědomostní. Já jsem teda zatím běhal. 93, 94 jsem lítal pořád nahoru, že to tam musí být a tak dále. Nakonec se to povedlo. Tak je jedna vědomostní soutěž, která je docela šikovná. Opravdu moderátor je dokonce kolega a režisér. To vystříhnete, jmenuje se to na lovu. Neznám. A tam jsem náhodou procházel kolem televize, když zazněla otázka. Kdo byl iniciátorem letních shakespearovských slavností na Pražském radě? Za A. Václav Havel, za B. Pavel Tigrit, za C. Karel Schwarzenberg. Ten se na to kouk. Tak samozřejmě vyšel z toho pan Havel, no tak to je bez debat. Ale to jsem teda si říkal fakticky, jak se překručují pravdy. No a doš... Prosím vás, pamatujte si, nebyl to Václav Havel, byl to pan Piško. A povedlo se a najednou přišla situace, kdy Česká pojišťovna Slovensko chtěla nějaké představení do Košic. A přijel tam můj kolega, který to tam moc neznal, říká, oni to tady chtějí na nějakým Sapišovským hradě. Říkám, prosím tě, otoč se kolem toho telefonu znova. Slupašovský? Říkám, ty jo, Pražák, no jo. Hele, myslíš Spišský hrad? Ano. Já jako dítě jsem jezdil do toho rodiště mé maminky, Kojišov, kolem toho stemnělýho hradu. Kojišov je vlastně vesnička, odkud pochází Juraj Jakubisko, takže já jsem tam prožil neuvěřitelně dětství. Krásný. A říkal jsem si v tom roce 2002, jak je možný, že jako producent, že bych na ten Spišský hrad přivezl krále Líra s Honzou Třískou v režii Martina Huby? Ono se to nakonec povedlo. Nicméně ta anabáze byla šílená, kdy mě Martin Huba právě přesvědčoval o tom, že 26. srpna tam jsou tak maximálně 3 stupně nad nulou a někdy i sněží. Slovensko, no. A říkám, no jo, no, tak Martine, to znamená, že to dopadne dobře. A on se samozřejmě naštval a říká, tak víš co, já jsem Spišák. Za každý stupeň na 3 stupně máš láhev šampaňskýho. Já jsem tam přijel i s tím teploměrem, protože přes den bylo 40. A v 10 večer jsem takhle položil před něj ten teploměr a tam bylo 23 stupňů. To jste vyhrál hodně flašek. 20 flašek. Dodnes jsem je neviděl. Tenhle velký slovenský herec Martin Huba nedodržuje... Takhle, nevíte co? My jsme takový kreativní lidi. Takže nějaká zodpovědnost vůči něčemu. No. Ono, když má člověk hlavu někde jako u Sirána nebo někde jinde, tak ono se na to potom trošku zapomíná. Já mu to vůbec nevyčítám, ale pravda to je. Tak to, že to hraje Sirána, ještě neznamená, že to musí být plechová huba, co se týče slibu. Já jsem to neřekl, ale je. Alexej Piško.